Čau ty lidi, tady je Roman a vítejte u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme, ne, řekneme moje nejoblíbenější, co už tam tak dál, mám hodně plán, a co bych tam já dal. Není to žádný experiment, že nějakých lajků, jo, to prostě video, co bych tam dal, ty vole, já se rozmyslím a pak vám to řeknu. Už jsem se konečně rozmyslel, dám 5 jídel, které mi nechutnají. Ne, žádný soukrotem. Sorry, já jsem si vzala z toho mojeho krásného bílého pozadí a asi na vás vidí z toho. Ne, žluté. Tak teď jsem zase na žlutém pozadí ze žlutém tričku Kuba, oh je. Kdybych byl otočený, tak jsem celý, tak je to celé žlutý. A ještě kdybych takhle skopil hlavu, tak jsem celý žlutý. Ale 5 jídel, které mi nechutnají. Takže 5. místo. Co by to tak asi mohlo být? Co mi tak nechutná? Jo, už vím. Big Mac, McDonald's. Big Mac z McDonaldu zaprvé, jo, můžeme si říct, že je tam míně majonezy, ale prostě seriále mi se to nechce. Takže tam je vždycky tak moc majonezy. Že jsem z toho prostě nasrný. Takže 5. místo Big Mac McDonald's. Je možná se to objeví i v těch nejlepších jídlech, když už bych to potom zkusil. Jakože bez malté majonezy, jo. Takže co máme na 4. místě? Odpálvě. 4. místo. Řeknu to takhle. Koprovka. Jo, spousta lidem strašně moc chutná, ale my ne. My ne. Mě fakt nechutná koprovka. Jo, teďka... Jo, ach jo, my zítra máme na oběd koprovku, lidi. Zítra budeme hrozně den. Čeká, lidi. Já bych se tak rád přesunul do jiného pozadí. Ale tady to prostě to žluté pozadí, protože mi zmizla skříň, tak je tak krásné. Takže, ne, moje vlasy, že jsou krásné. Krásné, nebudu si to nevidět, ale jsou krásné. Já tam, nechci to říct. 3. místo, krásné 3. místo, už jsou to stupně vítězů. Tam se umístil. Co pak se tam asi umístilo? Hadejte. No přece, já to vím. No přece čočková kaše. Ještě, že to doma nemýváme, bo to mamka neumí. Dobré. Takže čočková kaše, jo, tak bude to takže na 2. místě. Hezky umístím. To pak asi umístím. Na krásné. Čekajte. Na krásné 2. místě. Jak ono se to jmenuje, to jídlo sakra. Vím, že to je čihnov na světě. Skoro. První místo ještě hodně překvapivé. Každý by to dal na 1. místo nejlepších. A tak jak se to jmenuje? Jo. Hrachová kaše. Taky to doma nevím a nemývám, mamka to neumí. Měli jsme to na škole v přírodě, tam jsme měli všechno, co mi nechutná, až na jednu věc. Takže, a 1. místo moje, nejhnusnějších jídel mojich, je...
Je, tra-da-da-da, trumpety. Dort. Proto nikdy na narozeniny nedostávám dort. Dostával jsem do mých šesti. Ne, do sedmi. Ale v sedmi mi ten dort jakože tak chutná, ale jenom ty ozdobky, co byly vedle toho. Měl jsem vlastně hlavu mimo ně, půlku. Kolem toho banány, že? Tak ty banánky z marcipanu nechutnaly. Ale jinak je to... Nikde mi nedávejte dorta. Nesnáším to. Fakt ne, nedávejte mi nikdy dorta. Jo, pro všechny je to nejlepší jídlo světa. A mi to prostě... Já jsem radši nikdy nedá. Všichni jsou, když teď budu mít desáté narozeniny. O, je ten. Tak mi chcou koupit dorta. Já pro dorta. To není. To tak je nelogické. Proč ne jak minulý rok, že mi koupí trubičky? To co? Jo. A jinak. Ani šlehačku mi nekupujte, jo. Ježišmarja, takhle vleže bych klíč. No a to nemůžu, musím zase u toho krásného žlutachu posatí, které vidíte tam. Vy vidíte takové hovno, že? Akorát víte, co jsem si všiml, že mi celou dobu na displeji tady za mobilem. Mojím, víte, jak vypadá Samsung. Tak tam prostě mi furt blikalo vybitá baterka a naštěstí to pořád nahrávalo. Takže jo, tohle bude všechno a mějte se fanfárově, čau!